Tak zdar lidi, vítám vás u dalšího videa, tentokrát ze slunné Itálie, konkrétně kousek od Reveny a jsme tady v hotelu De Paris, kde jsme na zhruba týden od soboty do soboty. Dneska už je úterý, takže pár dnů jsme tady byli a tímto videem vám ukážu, jak tady, jakým způsobem mám režim, jak tady cvičím, jak řeším stravu a tak dále. A je něco kolem 8 hodiny. Za chvilku půjdeme s rodinou na snídani. Já už jsem tak nějak trošku snídal. Měl jsem 3 odměrky syrovátkového proteinu, který jsem si vzal sebou. Ještě vám ukážu, jakou jsem si sebou vzal suplementaci. A za chviličku půjdeme nejspíš na trénink. Vždycky po snídani se snažím ráno chvilku vypadnout a pak zbytek dne trávím s rodinou. Takže jdem se podívat, jaký tady máme parádní snídaně a potom to vememe do gymu na pořádný trénink. Dneska nás čeká trénink hrudníku. Tak a co se týče doplňků stravy, jak jsem říkal, vzal jsem si jenom to nejzákladnější. Takže klasika, protein a doplnění nějakých bílkovin. Omega 3, protože dávám ke každému jídlu, nějaký probiotika, řekl bych 2 nejpodstatnější minerály, jako je zinek, magnézium, nějaký multivitamin a multiminerál komplex, kreatin, HCLko a trávicí enzymy. Ty jsou potřeba, uvidíte, až uvidíte ty obědy a večeře. No a po tréninku tam vždycky pošlu další proteináček, většinou s těma 20 až 40 gramama medu, který tady poberu na snídani. Takže jdem se mrknout na tu snídani, jak to tam vypadá. Děti už tam mazaly, proto je tady klid. A já jdu za nima dát si dobrý italský kafičko. Tak ukaž, co jsi zdala. 2 hustičky šunku a máslíčko. Akorát jsi to zapomněla namazat. Ne. Ne? To si to nemazal. Toně, co jsi zdal ty? Ano. Co? A ještě něco. Tak půjdeme pro něco ještě? Tak jdem, pojď. Jdem se tam, budeme spolu, pojď. Ne, tohle máme. A ještě se jdu vykoupat. Kam se jdeš vykoupat? Do bazénu. Do bazénu půjdeš ráno? Jo. Jo, a nebo je ti zima? Ne. Dobře. Tak jsem si nakonec dal snídani, dal jsem si tady to kapučínko, nějaký džemík, cornflaky s mlékem, tady jsem si vzal do proteináku a džemík si namažu tady na tyhle ty rýžový chlebíky a tyhle ty předpřipravený toastový chleby zabalený a nějaký sacharidy tady, cornflaky s mlékem, takže takhle nějak tady vypadá moje snídaně před cvičením. 9.21 a sedám do auta, vyrážím do posilovny, kterou jsem si našel odsud asi zhruba nějaký 3, 3,5 kilometrů. Tak jelikož k gymu se nedostane úplně autem, protože tady rozkopávají silnici a pracujou, tak si ještě nějakou tu uličku musím zajít pěšky, protože tady dělají komplet nový kruháč a nový silnice, to se vůbec nedivím, protože jim do toho lezou ty borovice a je tady teda šílený, co se týče silnic a provozu, tak to je tady těžký masakr. Půjdeme tady do fitka, který se jmenuje Klub 39. To fitko nejblíž, co jsem tady našel. Není to žádná obrovská posilovna rozhodně. Nebudu tam moc, co se týče natáčet a dělat ze sebe úplně blba, co se týče kamery, protože je mi to nepříjemný už jenom, když jdu takhle po ulici a natáčím se, tak si připadám jako blbec, ale bohužel jsem se rozhodl, že tohle budu dělat, tak to musím podstoupit. Vlastně takhle to tady vypadá, tady je znak, po těch schodech nahoru se jde dovnitř a v celém tom prvním patříčku to je. Koukám, že tady je parkoviště,
ale nevím, jak sem oni jezdí. Takže... Teď jsem tady zjistil zajímavou věc dneska, co jsem včera nevěděl. Vlastně v momentě, kdy sem přijdete, tak tady musíte nahlásit i na další den čas cvičení, kdy přijdete cvičit, protože jak vidíte, je to opravdu malinký fitko. Chodí sem docela dost lidí, poblíž žádný moc fitko není, takže oni musí vlastně rezervovat ty lidi na určitý čas a já mám vlastně do konce tohohle týdne zarezervovaný až do pátku na vlastně od 9.30 do 11 hodin, což je docela limitní, takže jdeme na to. Dneska nás čeká trénink hrudníku. Trénink hrudníku, pojedu dneska něco, co jsem měl s Milanem Obořilem, takže tadyhle vám hodím odkaz. Klikněte, můžete tam vidět celý trénink, jak to má vypadat. Já si to dám dneska tady v takovém zjednodušení menším a místo vlastně tlaků na jednoručky, protože tady mají nejvíc 35, žádný 60, takže si dám multipress a pokusím se tam něco naložit. Není tady ani moc váh, moc kotoučů, ale to cvičení na dovolený to bohatě postačí. Ještě teda, co mě tady docela udivilo, byla cena vstupu. Samozřejmě, že oni to napálí, že jste na dovolený, nemáte možnost nikde ještě blíž cvičit, takže udělali to, že vlastně vstup sem je buď denní nebo týdenní. Denní je 15 euro a týdenní je 50 euro. Takže drahý cvičeníčko dnes. Jdeme na to. Tak jo, ze slušnosti samozřejmě jsem se zeptal, nebo musel zeptat, jestli tady můžu natáčet. Žádný problém proti tomu neměli, za to jsem rád. Takže vám tady za chvilku ukážu nějak, jak je to tady veliký. Ať vidíte, že to fitko je opravdu malinký, ale pro ty lidi to tady stačí. Tady opravdu moc lidí jako necvičí, vidíte tady pár mladí, kteří se tady udržujou. Dokonce mě překvapilo, že ty samý, ale docela to chápu, když se musí rezervovat na určitý čas, tak podle mě každý z těch lidí už má vybraný svůj čas, jak se tady potkávají. Takže tady je taková jedna místnostka malinká a tamhle je nějakých pár strojů, ale činky, protisměrné kladečky, nějaká lavice na bench. Vidíte, že je tam asi 100 kg, 120 kg, kde není znaložit. Tady je nějaký multipress. A takhle to celkově končí. Mají tady toho celkem dost. Teda, co tady musím podotknout, je to, ať to tady mají malý, jsou tady tak tři trenéři. A krásně si to tady drží čistý, uklizený, kladečky, všechno srovnaný tam, kde má být. Paráda. Což je výhoda. Takže, jak jsem říkal, začneme jako tréninky s Milanem, kde vlastně začínali jsme nějakýma rozpaškama, protisměrnýma kladkama 20, 20, 20 s tím, že spodky, nějak jakoby prostředky a pršky. Milane, co to je za rozcvičku? Teď jsem začal, mám pocit, že můžu skončit. Tak další cvik bylo, jsme měli tlaky, jsme to s Milanem, ale já si dám tady ten multipress. Vidíte, že piju normální vodu. Já rodím to nějakýma BCAčkama. Fakt jediný, co jsem si vzal, je to, co jsem vám ukázal. Ani žádný pre-workouty nedávám nic. Jsem si prostě kafe, snídaní a jdu na to. Dělám prostě jenom to, co mě to cvičení baví. A to je to cvičení. A já vám nebudu říkat, co cvičím a jak. Podívejte se na video s Milanem. Tady nahoru vám hodím odkaz. A podívejte se na to sami. Takže Milane, plný rozsah pohybu. Jak si říkal, a já jedu.
Máme po tréninku prsa. Podle Milana obořela, jsem měl dneska tady. A musím říct, kvalitní trénink, hezky jsem si zacvičil, je mi fajn. A teď už se jdu jenom rekreovat k moři a jíst blbosti. Takže, ne, uvidíte sami, co tady jim. Tady mám po tréninku 3 odměrky syrovátky, zase penta pro balanc a k tomu vlastně ty 2 patička medu, což je asi 240 gramů medu, bych doplnil cukry a proteiny po tréninku. Teď se jdu rychle vykoupat a ještě vám tady ukážu to bombový světlo. Takže, jdem najít auto. Každopádně, jak jste viděli, trénink mega nehrotím. Tak počkejte, jak bude asi vypadat to jídlo. Suplementaci, trénink, prostě jsem na dovolený, dělám, co mě baví, neřeším blbosti, neřeším ten trénink, snažím se to samozřejmě odmakat, ale tak, aby mě to bavilo, jako vždy naplňovalo, a to je tak nějak všechno. Takže teďko následuje nějaký návrat na hotel, 11 hodin, vypiju tam ten proteiňák za chvilku auta s tím medem a pak půjdu až v 12:30 normálně s rodinou na oběd, který máme v tom hotelu samozřejmě, máme tady plnou penzi, takže snídaní, obědy, večeře a formou vlastně nějakých chodů. Máme vždycky 2 chody. Ale díky tomu, že jsem tady s celou rodinou, mám tam 2 děti, které dostávají normálně velký chody, tak někdy mám těch chodů klidně 5. Jsem se bál, že tady budu mít málo jídla, že tady zubnu, jako něco asi zubnu, protože nejím tolikrát a těch kalorií bude asi míň, ale hlady netrpím teda. Začíná být celkem dobrý hicung. Jako sice nám tady to počasí zatím moc nepovedlo, jak jsme projížděli nějaký výlety. Na konci videa vám tam dám nějaký sestřih toho, co jsme tady viděli. A zatím jsme se moc neopálili, no. Jenom ten první den bylo hezky, jinak dneska je úterý a konečně to začíná vypadat, že se snad i trošku opálíme, takže to vidím na odpoledne u bazénu s dětma. Vidíme ještě, jaký bude mít nápad, že? Ale teď jsme se dost procestovali, takže to vidím dneska na pohodičku. Tady máme rovnou i parkoviště u hotelu. Tohle je náš hotel. Půjdu na pokoj, trochu odfrknu, vytáhnu spocený hadry, necháme uschnout a počkám na oběd a najdu svoji rodinku. Ještě vám ukážu tenhle magický výtah. Tak kolik nás tady sakra je? Kolik nás tady je? Tak jsem je objevil pomocí sledování polohy na iPhoneu, že jsou někde na pláži. Takže se ještě před obědem budu trošku opálit. A co lepšího, než když jste po tréninku napumpovaný, jít ukázat ty gejny na pláž mezi lidi. Takže snad mi ještě nějaká pumpa vydržela. Akorát tady bude něco je najít. Tak už jsem je objevil.
Tamhle jsou. Poznám tu Toničkovo čepici na sluníčko. To vypadá jak Antonio Banderas. Prázdný, ale bývalo to tady plnější, takže já jdu nahodit kozenky a jdu tam taky něco zaplavat ještě před obědem. Pozor vlna! Toňo, tak jaká byla voda? Dobrá? To znamená, že byla studená nebo teplá, Oli? Teplá? Jo. A co to máš za čepici hezkou? Byla strašně studená! Ty lžeš, se ti zvětšuje nos. Tak začínáme salátkem. Každý si tady může namíchat svůj vlastní salát. Na tom papíru vidíte, co máme tak nějak objednáno, nebo co si objednáváme jeden dopředu. Takže dneska by měl být první chod. Těstoviny s krevetami, bazalkovým pestem a mandlovými lupíky, to mám já. A druhý chod, já tady mám filet s pražmy a děti třikrát hamburger. Sice mám to, co mám, ale ještě nikdy jsem tady neměl jenom dva chody. Vždycky se tady tak brutálně přecpu. Samozřejmě začínáme salátkem, aby jsme se nacpali aspoň zeleninou, protože salát to je jako cvičení lejtek. To když nedáš na začátek, tak to nakonec vždycky vojebeš. Já miluju tady tyhle ty cibulky nakládané. A ten salát de facto vypadá každý den, vždycky najdám hromadu oleje, hromadu balzamika a jíme tady k tomu chleba, než nám přinesou jídlo. Jako miluju italskou kuchyni. Ale největší problém je v tom, že až přijedu, tak nějakou dobu nepotřebuju vůbec vidět těstoviny a hrozně rád se vrátím k té rejži s tím kuřecím masem. Ale vaří tady skvěle. Tak první jídlo, co přinesli dětem. Jinak, pijeme tady k tomu vodu, místní Fantu, a nebo Coca-Colu. Ne bez cukru, ale s cukrem. A já si tady dělám takový mix té Fanty a perlivý vody. To je strop. Už mi donesli první chod. Vypadá to nějak takhle. A dáme si jedno tradičně video. Další těstoviny, další den. Akorát to mělo jiný tvar a jiný těstoviny. Jiný tvar, stejná barva. Nášup. Těstoviny s červenou barvou a mletým masem. To už jsme tady párkrát měli. Grazie. Bože, on je strašně dalej ten letišník. Tenhle je hrozně strašidelný. A tohle je co? Tak stala se další věc. Číšník mi občas nosí věci navíc. A teď mi přinesl nějaký... Jo, to bude těstoviny? Jsou tam krevety? Ne, to jsou těstoviny s rajčaty a mozzarellou. Jo. Tak přece neurazený. Ty už si tady ze mě regulérně musí dělat prdel, že mi nosí talířky a že to vždycky sežeru jako regulérně. Tak vidí, jak se tady odfuním do toho výtahu, ty vole. Tak dnes změna. Italové se předvádějí. Přinesli mi další nášup těstovin.
No, nemám. Ale tak nevíš, kdo na tom videu chce být nebo ne, víš. Já je samozřejmě neurazím, ale myslím, že fakt ty těstoviny trošku omezím, až přijedu. Kolikátej to je talíř? Čtvrtej. Tak jsme u 4 talířů zatím. Pokračujeme. Thank you. Grazie. Jako další chod. Skromný filet z pražmy linguinské. Ještě mi to nechali v pečícím papíru. Jako ryby tady mají výborný. Five. Dětem přinesli, bylo to tam napsané jako hamburger s hranolkama. Takhle to vypadá. Akorát zapomněli na ten hamburger dát tu housku. To rajče. Hovězí. A bylo to tam díl než 5 sekund? Co? Co bys mi na to upozornila? Předtím, než si do toho kousnu. Takhle to jít, že to ve tom talíři. O čem myslíš, že to tam dělá asi? Nevím, že to nechtěla. Samozřejmě mi přišla ještě odměna ve formě nedojedeného hamburgeru, ale bez brambor. Záhy mám i brambory. Abych dostal nějaký škroby do sebe. Takže tohle byl oběd. Teď se odvalím nahoru do pokoje. Tak na 2 hodiny jsem absolutně nepoužitelný. A pak budeme myslet nějaký odpolední program s dětmi. Tak co, už se koupete, smradi? Tak dáváme pivečko ještě na pláži a čekáme na večeři. Tak jdeme z pláže, protože už nesvítí sluníčko a míří sem nějaká bouřka. A stejně tak za 2 hodinky je už večeře. Se pomaličku připravíme na večeři. Vítěli. Takže večeře. Začínáme zase lítkama, tedy salátem. Teda dneska jim to trvá. Je kousek už po 8 hodině a já už doma začínám mít hlad. Máme tady první dnešní chod. Krémová zeleninová polívka, kterou jsem ani neměl mít, ale díky Olí jí mám. Jako třetí chod dnes. Link? No, třetí už. Jsem měl salát ještě. Dobře, tak druhý chod dnes. Linguine.
You want? For him. Tak, thank you. Oni mi nosí jídlo zase. A jsem se nechtěl tolik přežerat na večeři, ty vole. Chod číslo 3. Myslím, že dneska končím. Další jídlo už asi nedám. A máme tu poslední moje jídlo dne. Což je domácí chléb s vejcem a lanýži. Tak a máme tu tady ještě jednu malou dojídečku řízku a slaniny po olí. Chci umřít, už nechci jíst. A máme tu poslední chod, dortíček. Tak. Mám to dojedeno. Tohle se bude počítat blbě, podle videa. Teď si jdu přemyslet nahoru do pokoje a umřít na přežrání. Jsme zase na balkonu, tam, kde jsme začínali, tam i dneska končíme. Takže jsem strašně přežraný. Myslím, že zítra už tolik jíst nebudu. Ale to říkám vždycky, takže takhle nejspíš budu jíst i zítra. A ten další den, než odjedu. Ta italská kuchyně je prostě fakt skvělá. Já si ji strašně užívám, všechny jídla mi chutnají. A je to tady skvělý, no, dovolená, takže teď už nic moc velkého nebude, počkáme, než usne Toníček a uvidíme, jestli se nám z něčeho bude chtít tady dolů ještě na jednu skleničku nějakého koktejlíku, který si tady dáváme. No a tam už vás nevezmu, protože už mě to nebaví všude chodit s kamerou a s mikrofonem, připadám si dneska celý den jak blbec. Ale pár lidí se mě na to zeptalo, tak snad se to aspoň rozšíří trošku dál. A to je pro dnešek vše. Jak jsem říkal, díky, že sledujete, že sdílíte nějakým způsobem, se mi snažíte pomoct a lajkujete a hlavně koukáte a baví vás to, takže díky moc a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Tak a takový bude dneska můj večerní program. Kouknu na seriál, jú, dám si k tomu ještě tyhle ty rýžový jablečný křupky z DM-ka, výborný, jako popcorn, no a pak půjdu spát, co říkáš, se tam ozývá, který si ukrad dětem, neukrad. Jsem se vypučil, ale mě vrátím.